Gentlemani v Březiněvsi vlastně vznikli na základě toho, že jsme měli nějaké dvě party, které vždycky hrávali fotbálky na Umělce. Málo jsme se scházeli a díky tomu, jak pražský fotbalový svaz tuhle tu myšlenku přinesl, tak jsem zkusil oslovit právě ty dvě party, tatínky kluků, který tady hrajou, nás starý hráči, kteří už do Bčka jen tak nakukujou, jestli bychom si třeba nezahráli právě tuhle tu ligu gentlemanů oficiálně mistráky a znova nasáhli tu kabinu atmosféry a takového toho, těch emocí i na tom hřišti a potom si zajíte na pivko. Já myslím, že je důležitý, aby chlapi, kteří hráli fotbal opravdu od dětství, aby v tom pokračovali, aby nepřestávali ani po té 40, aby měli možnost prostě pokračovat, bavit se, byť ne na tak vysoký úrovni, protože mají pořád co dávat a je určitě fajn, když je třeba mají možnost vidět jejich děti, jejich rodiny a oni jdou jaksi příkladem a ukazují, že prostě ten sport je prostě to pravý. Tak fotbal zase je to nějaký pohyb, který teď mi chybí, když jsem skončil s hokejem a člověk se tak sobota, neděle nebo ve středu se trošku vyprdí. Ty ročníky, já nevím, 75 a starší, který hrajou soutěže jako B třídy a podobně, tak hledali nějakou soutěž, jako jsou Hanspalky a podobně. Pražský fotbalový svaz jim nabídl tuto příležitost a myslím si, že to je dobře, protože je to přesně soutěž pro nás, pro kluky, který si chtějí ještě zahrát fotbal. Velice příjemné je to, že se může střídat kdykoliv, že v podstatě nemáte nějak omezené střídání, takže pokud máte koho střídat a většinou ty mužstva jezdí třeba i ve 12 i více hráčích, hraje se to 6+1, tak se střídá během toho zápasu. Je příjemný i vlastně to hřiště, které je uděláno na půlku hřiště, takže nehrajete na celé hřiště, nepotřebujete komu 11 hráčů, nepotřebujete tolik běhat. Je to udělaný dobrý formát přesně pro ten věk. V šatně si řekneme něco o tom zápase, jak to vypadalo, buď se pochválíme, nebo si klidně řekneme něco, co k tomu fotbalu patří, kde byly chyby a podobně. A pak samozřejmě, když se proběhneme na tom hřiště, tak tomu patří to, že si uděláme žízeň, tak si dáme dát, já nevím, pivko, linču a to, co kdo pije. Tak já bych určitě doporučil ostatním klubům se do toho přihlásit, protože pokud to budou nadšenci třeba jako my, kde řada z nás, někteří jsou fotbalisti, někteří méně, tak to prostě je o té partě, je to o tom mít další klub a oddíl v jednotě jako takový a je to zase o srandě.